za nás příště, nyní vývoj smrti našeho, a Otci Synu i Duchu Svatému, jako na začátku, nyní vždycky, až do věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpoznáš naše hříchy, uchraň nás pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Zdravá královno, nás milosrdenství, příčinou svátosti a naděje naše, zdravá. Tobě voláme i nás vysvětlení, Tobě zbýváme zajce a plačice, to, co jsme údolí. A proto obrodnice naše, obrať nás své nevězné oči, a Ježíše, požehnaný plod života svého, na odhodování vaš, moc zbavá, Poroduj za nás, královna posvátného mužence, aby nám Kristus dal účast na svých zasídlení. Modleme se, Bože, tvůj nevyrozený syn, nás svým životem, smrtí a zmrtvých vstání, získal věčnou spásu. Dej nám, prosíme, když posvátné ruženci, blahoslavené Panny Marie, o těchto tajemstvích rozjímáme, ať také podle nich žijeme a dosáhneme toho, co se slíbí, skrze Krista našeho Pána. Pomodlíme se ještě za všechny nemocné a trpící, pod ochranou tvou se utíkáme, svatá Boží rodičko, nepromiňte naše prosby, naši potřeba, ale ode všeho nebezpečí. Vysvoboď nás vždycky, blahoslavná a požehnaná Paní naše, rozprostřednice naše, porodnice naše, pustí na nás milování milost, Syn zve nás dobroť, Syn zve nás dobroť. Poroduj za nás, svatá Boží rodičko, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbení. Ještě taky za všechny zemřelé a za vše očistky. Otče náš, jenci na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš častější dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož my odpouštíme našim viníkům. A neuved nás zkoušení, ale zbav
a všichni svatí jeho s ním. A bude onen den světlo velké. Aleluja. Hej, Hospodin přijde a všichni svatí jeho s ním. A bude onen den světlo velké. Aleluja. Rozsudejte nebesa z hory a oblakové čtěte spravedlivého. Otevři se země a vypuť Spasitele. Nebesa vypravují slávu Boží a dílo rukou jeho zvěstuje obloha. Sláva Otci jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, milost a pokoj od Pána Boha, Otce našeho, i od jeho Syna, a také od Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Tak já vás všechny zdravím a vítám. Tak máme půl měsíce za sebou. 15. prosinec. Než se nadáme, tak přefrčíme vánoční svátky takovou rychlostí. No právě proto. Takže je potřeba se umět zastavovat. Musíme se naučit zastavovat čas. A zastavovat čas se dělá před Hospodinem a s Hospodinem. Ve chvíli ticha poprosme za odpuštění. Byl poslán uzdravovat duše. Pane, smiluj se nad námi. Přišel si pozvat hříšníky, Kriste, smiluj se nad námi. Sedíš po pravici Otcově a zastáváš se nás. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám viny a doveď nás do života věčného. Modleme se. Prosíme tě, Bože, slyš naše volání a dej, ať příchod tvého Syna mezi nás osvítí temnoty našeho srdce. Neboť on s tebou v jednotě Svatého Ducha žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení ze 4. knihy Mojžíšovi. Když Bileám zdvihl své oči, viděl Izraelity tábořit podle kmenů. Sestoupil na něj duch Boží a on pronesl svůj výrok. Mluví Bileám, syn Beorův. Mluví muž s pronikavým zrakem.
Mluví ten, kdo poslouchá slova Boží. Vidí, co mu dává všemohoucí zřít, klesá s odhaleným zrakem. Jak krásné jsou tvé stany, Jakube, tvé příbytky Izraeli. Rozprostírají se do dálí, jak údolí, jako zahrady podél řeky, jak aloe, které zasadil Hospodin, jako cedry podél vody. Voda hojně vytéká z jeho věder, jeho osení má bohatou vláhu. Jeho král bude vyšší než Agag, povzneseno bude jeho království. Dále pronesl. Mluví Bileám, syn Beorův, mluví muž s pronikavým zrakem. Mluví ten, kdo poslouchá slova Boží, kdo zná vědění nejvyššího, vidí, co mu dává všemohoucí zřít, klesá s odhaleným zrakem. Vidím jej, ale nikoli nyní. Zřím jej, ale nikoli zblízka. Vyjde hvězda z Jakuba, povstane žezlo z Izraele. Slyšeli jsme slovo Boží. Ukaž mi své cesty, Hospodine. Ukaž mi své cesty, Hospodine. Ukaž mi své cesty, Hospodine, a pouč mě o svých stezkách. Veď mě ve své pravdě a uč mě, neboť ty jsi Bůh, můj spasitel. Ukaž mi své cesty, Hospodine. Rozpomeň se, Hospodine, na své slitování, na své milosrdenství, které trvá věčně. Pamatuj na mě ve svém milosrdenství pro svou dobrotivost, Hospodine. Ukaž mi své cesty, Hospodine. Hospodin je dobrý a dokonalý, proto ukazuje hříšníkům cestu. Pokorné vede k správnému jednání, pokorné učí své cestě. Ukaž mi své cesty, Hospodine. 105. Chválme Boha vesele, spolu zpívajíce a v svém srdci plesejme, čest mu zpívajíce. Za ten věčně nový dar Syna vtěleného. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Když přišel Ježíš do chrámu a učil, přistoupili k němu velekněží a starší lidu s otázkou, jakou mocí děláš tyto věci? Kdo ti tomu dal plnou moc? Ježíš jim odpověděl, také já se vás zeptám na jednu věc. Když mi na ně odpovíte, i já vám řeknu, jakou mocí dělám tyto věci. Odkud byl Janův křest? Z nebe
a nebo od lidí. Ale oni mezi sebou uvažovali, řekneme-li z nebe, namítne nám, proč jste mu tedy neuvěřili? Řekneme-li však od lidí, musíme se bát lidu, protože všichni pokládají Jana za proroka. Odpověděli tedy Ježíšovi, nevíme. A on jim řekl, ani já vám nepovím, jakou mocí tyto věci dělám. Slyšeli jsme slovo Boží. To je pěkné, že? Ježíšova inteligence je prostě úžasná. To je, prostě oni se snažili ho vždycky chytnout do nějaké léčky, ale není možné Pána Boha chytnout do léčky. Kdyby si člověk uvědomil, a my si to uvědomujeme, zaplať Pánu, že máme před sebou Ježíše, který je Bohem, tak prostě ten přístup je prostě úplně jiný potom ze strany člověka. Svatý Jan Zlatoustý komentuje také to dnešní evangelium a on tam říká velice zajímavou věc, že ten, kdo má v sobě temnotu, a on tady říká smyslnost, přiznám si, že úplně nevím, proč to tam svatý Jan Zlatoustý říká, tady na adresu těch farizeů všech, tak neproniká do nás světlo a ta temnota způsobuje, že neklademe dobré a správné otázky. A on potom ještě říká, že když jim Ježíš vlastně takto velice šikovně odpověděl, tak je přivádí úplně do takových rozpaků. A teď on říká velice zajímavou věc, že takovým lidem můžete dát jakoukoliv odpověď. A oni stejně kvůli té temnotě, kterou mají v hlavě a v srdci, nedokáží nic poznat a rozlišit. To je borec, to je svatý Jan Zlatoustý. To úplně člověk nad tím žasné, jakou oni taky měli vlastně hloubku. Tady tito chlapi patří mezi ty 4 velké otce starověku, jak byli osvíceni, jak byli plní ducha, kolik světla Božího v nich bylo. Takže nebojme se v tom životě, když budeme stát proti jakékoliv temnotě, tak ta temnota nemůže nikdy proniknout světlo. Ona vždycky prostě zkrachuje, ta temnota. To nám říkal i Josef Zvěřina, když jsme chodili tajně na jeho přednášky v těch 80. letech, když jsme studovali teologii. Já už jsem se o něm tady taky zmiňoval, protože státní bezpečnost ho neustále sledovala a on procházel opravdu velkým množstvím výslechů té státní bezpečnosti, tak on stál proti inteligenci zla, ale tato inteligence zla nemůže nikdy proniknout inteligenci světla, inteligenci Boží milosti. A to on říkal, že prostě nikdy nevěděl, jak ti estebáci, prostě kde začnou, kde skončí. Jo?
tam absolutně prostě nevíte, co má jí na vás nachystané. A kdyby se tím člověk měl trápit, tak by se asi z toho zbláznil. Ne, Ježíš to sám říká, nedělejte si starosti, bude vám dáno, co máte mluvit v ten pravý čas. A on nás opravdu tak strašně povzbuzoval, Josef Zvěřina tady tímto postojem, protože z něho to tak jakoby krásně sršelo, vycházelo, v jakém on byl klidu, pokoji, nadhledu. Naším úkolem je, abychom v sobě měli Boží světlo. A pak se nemusíme ničeho bát. A když se proti nám postaví protivníci, třeba velmi zdatní, tak Pán Bůh to udělal tak, že temnota nikdy nemůže porazit světlo. Pán Bůh nám to ukazuje, to se mi strašně líbilo, teď jak jsme měli tu přípravu na to první svaté přijímání, tak Věrka, katechetka, říkala dětskám hned na začátku, zrovna akorát přichází takový krásný příběh, jestli na to dojdete, že tatínek měl 3 syny a svoji vládu královskou svěřil jenom tomu, který měl tam velikou stodolu, který dokáže tuto stodolu naplnit beze zbytku. A tak ti synové se snažili, že jeden to chtěl naplnit senem, druhý to chtěl naplnit trávou, ale seno se dá poskákat, tráva se dá také poskákat, ona zeschne a to, co bylo plné, tak najednou plné není. A nakonec si neví rady a víte, v čem to je. Jak naplníte tu obrovskou stodolu beze zbytku. Tou jedinou svíčkou světla, která proniká tu temnotu té stodoly. Pán Bůh je genius. Pán Bůh má, moji drazí, tak věci vymyšlené, promyšlené. Budeme žasnout celou věčnost. Máme se na co těšit. Nádhera. Otevřeme svá srdce Kristu Pánu, neboť on přijde s velikou slávou a mocí, pokorně ho prosme, přijď, Pane Ježíši, tak to budeme odpovídat. Přijď, Pane Ježíši. Pohanský prorok Bileám nazýval Mesiáše a vykupitele hvězdou. Prosme Krista, aby byl světu hvězdou svítící v tmách. Přijď, Pane Ježíši. Ve svátosti křtu přichází Ježíš do našich duší. Prosme, aby všichni křesťané byli spojeni s Kristem. Přijď, Pane Ježíši. Janův křest byl předzvěstí svátosti křtu. Prosme Pána, abychom si byli vědomi důstojnosti svatého křtu. Přijď, Pane Ježíši. Svatý Otec je zvláštním ochráncem lidské důstojnosti. Prosme Pána, aby všichni respektovali jeho hlas. Přijď, Pane Ježíši. K lidem přichází nejen Kristus, ale i duch lži se k ním snaží proniknout. Prosme Pána, aby nedovolil proniknout zlému duchu do církve. Přijď, Pane Ježíši. Svatý křest je počátek Božího života v srdci každého pokřtěného. Prosme Pána, aby každý náš den přinášel ovoce svatého křtu. Přijď, Pane Ježíši.
Dnešní mše svatá je obětovaná za zemřelou rodinu Husíčkovu, požehnání pro živou rodinu a osobní úmysly. Přijď, Pane Ježíši. Pane, vyslyš naše modlitby a dej, abychom se milostí svatého křtu stále více podobali Kristu skrze Krista našeho Pána. Znes mi své milosti, k nám se snížit ráčí. Ten, kterého nebesa Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa, ze tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země, plod lidské práce a stane se chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Ze tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy, plod lidské práce a stane se nápojem duchovním. Modleme se, aby Bůh přijal oběť celé své církve. Dary, které ti přinášíme, Bože, máme od tebe a přece je přijímáš jako projev naší oddané služby. Posvědí, ať se stanou naším pokrmem na cestě k věčné spáse skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, Otče svatý, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on přišel a stal se jedním z nás, splnil sliby dané praotcům a otevřel nám cestu k věčné spáse. A my v modlitbách a bdění čekáme, že se i na nás splní tvé sliby, až přijde, aby zjevil svou slávu. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme: Svatý, svatý, svatý Pán Bůh zástupů, nebe i země jsou plní tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. Vpravdě si, svatý Bože, si pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává.
Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, kdykoliv jíme tento chléb a kdykoliv pijeme tento kalich, zvěstujeme tvou smrt a čekáme na tvůj příchod, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedí k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Lvem, naším biskupem Josefem, pomocným biskupem Antonínem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli ve tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa a tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Když jsme byli pokřtěni, přijali jsme ducha synoství, v němž smíme Pána Boha nazývat Otcem, a proto se teď s důvěrou pomodleme, jak nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás ode zlého, vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a z nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám, nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravením pokoje.
No já jsem čekal, že vás Mirek obejde. Já počkám. Aneška je schovaná za sloupem. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, Kristova těla a jeho krev. Господи, prosím, Pane Ježíši Kriste, přijímaj tvého těla, tvé krve na něm. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslaveni, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Přijď, Pane, a naplň nás svým pokojem a budeme celým srdcem se radovat. Modleme se, prosíme tě, Bože, ať nás účast na Kristově oběti posiluje, abychom se uprostřed světa učili milovat to, co nepomíjí, a drželi se hodnot věčných skrze Krista, našeho Pána. Vždycky, když čtu tady tuto myšlenku, ona se tam objevuje a i vícekrát potom během toho roku, tak to je myšlenka od svatého Augustina, který říkal, že nohama musíme stát vždycky pevně semknutí s touto zemí. Ale srdcem máme být u Boha. Tak ať se nám to daří, ať nás Pán Bůh pevně drží nohama k této zemi, s touto realitou, ale naše srdce ať proměňuje, pozvedá, naplňuje. Zítra máme roráty ráno v 6:30. Pán s vámi, na přímluvu Matky Boží Panny Marie, která je průvodkyní tímto adventem, ať Pán Bůh požehná vás osobně, vaše rodiny, vaše domovy, ať Boží požehnání se stoupí na ty, za které jsme dnes obětovali tuto nejsvětější oběť Kristovu. Všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Jdeme ve jménu Páně. Rodičko Boží,